Přátelé, dobrý den. Je pondělní podvečer, čas na to dát si pivo. Pivo s velmi známou osobností. Už někteří z vás víte, že do Chomutova dorazila opravdová sportovní hvězda. Účastnice olympijských her, čtvrtá z mistrovství Evropy, mistryně České republiky. Mám takový pocit, že od dob těch velkých nákupů hokejistů tady nebyl nikdo v kolektivních sportech takového vělasu jako Kateřina Bartoňová. Katko, já vás vítám, zdravím. Vítejte v Chomutově, vítejte na pivě. Jsem moc rád, že jste přijala moje pozvání. A jsem vlastně popravdě říkám jako v obrovském šoku, jakým způsobem jste to udělala. My jsme se v životě neviděli, já jsem si vyžádal číslo telefonní na vás. A vy jste dodržela všechny dohodnuté termíny. Jak to jako děláte? To je normální u vás? No, dodržela termíny, tak už jste mě uháněl nějakou dobu, asi měsíc, nebo já jsem říkala, že čas nemám. A když prostě ten čas mám a slíbím to někomu, tak se to uskuteční, jo. Ne, opravdu chovám jako velký respekt k tomu, k vaší kariéře. Jaká hráčka dorazila momentálně do Chomutova? No nevím, já jsem furt stejná. Nebo jako myslíte, v jaký formě, nebo... No vůbec, nebo dorazila jako... hvězda? Já jsem vás tady vychválil, že přijela hvězda. No to já dorazila právě... Dorazila do Chomutova hvězda. To já právě vůbec jako nerozumím tomu, že o mě takhle někdo mluví, protože já se za žádnou hvězdu nepovažuji, nikdy jsem se nepovažovala. A možná jako přehnaná skromnost, ne? Ne, tak já myslím, že jsou ještě holky úplně někde jinde, než jsem já. Možná podle toho to soudím já, no. Že. Vy jste měla nakročeno k velké basketbalové kariéře. V 19 letech v národním týmu. Tuším, že vám bylo 20 let mistryně České republiky. 2012 olympiáda. Pak jste malinko jako z té kariéry vycouvala, že? Z té úplně nejvrcholnější. Proč? Co se stalo? Tak už asi to na mě bylo moc. Myslím, že já hraju od 6 let basketbal. Hmm. A teď mi bylo 30 vlastně v lednu a myslím, že už jsem cítila takovou jako ne zášť proti tomu, ale už jsem toho měla ne fyzicky, v tělo ještě mohlo, ale psychika už to nezvládala prostě. Takže vy byste třeba podepsala to, jak říkají psychologové, že životnost vrcholového profesionálního sportovce na té top úrovni je třeba 10 let. To byste podepsala? Tak určitě jsou i výjimky, jako znám jako lidi nebo sportovce, co jako fakt tím žijou. Já už jsem potom cítila, že už prostě je to moc na mě, že už nechci dál. Jako a víte co, je to ale strašná škoda, 30 let. To vlastně hráčky jsou v nejlepším věku. Všechno umí. Mají ty potřebné zkušenosti a podepisují ty největší smlouvy. Vím, že se berete, že některé holky začnou třeba hrát až ve 12 letech, já jsem začala v 6 letech, což je taky docela náskok. Takže já nevím, já už jsem prostě cítila, že už se chci naučit taky něco jiného, než driblovat míčem vozem a házet na koš, takže jsem se rozhodla, že už prostě si dám pauzu, nebo myslela jsem teda, že už úplně skončím. No a 2 roky vlastně jsem se začlenila nějak do normálního života. Pak teda mě nějak nakoplo, že viděla jsem kluky hrát mistrovství světa, jak hráli teďka. Ty, to bylo fantastický v Číně. No, tak to jsem se dívala na zápasy a říkala jsem, že bych to ještě zkusila, budu ještě hrát. Tak aspoň ne už 2x denně trénink, ale jen tak, prostě jen tak, ale... Ale spousta sportovců má problém s tím začlením se do normálního života po té top profesionální kariéře. Jak jste to vyřešila vy? Říkala jste, že jste 2 roky se o to nějakým způsobem pokoušela. Věděla jste hned, kterým směrem půjdete? Ne, já jsem jako, když se mě někdo zeptal už poslední roky, když jsem hrála, a co budeš dělat, až skončíš? Kam půjdeš, co umíš? A říkám, že vůbec nevím, že nemám žádný plán B, že jsem si v 6 letech řekla, že chci hrát basket. Že nechci, Michael Jordan měl nějaké vyjádření, že nechce pracovat od 8 do 5 do večera, že chce hrát basket, tak já jsem se řídila tady tím a žádný plán B jsem neměla. Takže já jsem vůbec nevěděla, ale naštěstí jsem se stýkala, nebo mám kamarády úplně mimo sport. Takže jsem se snažila jako vídat hodně s nima ve svém volném čase, když jsem hrála basket. A díky nim, no, jako kamarádi mi hodně pomohli v tomhle. Takže teďko momentálně, kromě basketbalu, se věnujete čemu? Teďka děláme příměs s kamarádkou, která má svůj projekt příměstské tábory Sportjoy v Praze. Takže tenhle projekt s ní dělám, já pomáhám jí. A v hudebním divadle Karlín.
Ne, že bych vystupovala nebo to. Máte hudební sluch? Ne, vůbec, ne, ne, vůbec. Ne. No, myslím si, že jo, ale... takže tam a pro v televizi jednu komerční jsem dělala nějaký projekty, jen tak nárazově. Jasně. Takže jako, co se dá, to dělám. Do budoucna, samozřejmě teď jste se vrátila k hraní, my jsme za to samozřejmě moc rádi, strašně se na vás tady v Chomutově všichni těšíme. A až to úplně jednou definitivně skončí, ty kecky pověsíte na ten hřebík, tak zůstanete u basketu třeba jako trenérka? Já už jsem to říkala teďka v nějakém rozhovoru, že já si to vůbec nemám představit, jako trénovat. Možná jako, nevím, jestli bych na to měla jako trpělivost, když vidím na trénink. Když děláte příměstské tábory s dětmi, tak tam určitá porce trpělivosti být musí, ne? Jo, tak jako já třeba jako k dětem mám hrozně hezký vztah, ale jako jenom na nějakou krátkou chvíli potom už, no, potom jako už mě to neleze na nervy, ale jsem z toho unavená, takže já nevím, tak třeba ještě časem to přijde a ještě se rozhodnu, že bych třeba chtěla trénovat. Chtěla byste trénovat národní tým, ve které byla ta fantastická generace. Vy jste mezi tu generaci taky patřila. Hanka Horáková, Eva Vítečková, Ivana Večeřová, Ilona Burgerová, Jana Veselá, Čaky Elhotová. Já jsem možná na někoho zapomněla. Chtěla byste tenhle ten tým trénovat? Tak já to nemůžu, že tak holky jsou starší než já, jako těžko říct, ale asi jo, že holky jsou hrozný pohodářky. Myslím, že v tu dobu to byla hrozně skvělá parta a myslím, že jako trénovat to je za odměnu. Já měl takový pocit chvíli z hlediště, protože basketbalu vůbec nehovím, nerozumím. Já měl takový pocit, že tyto holky, že vy jste to tak uměli, že jste ani potřebovat trenéra tolik nemuseli, ne? Jo, tak já myslím, že zrovna tady ta generace, kde byla Eva Vítečková a tak dál s Hankou Horákovou, tak to byly takový tahonky, že to jako trenér už tam byl jen tak, myslím, že ne na okrasu, ale nebyl tolik potřeba, no, jak je, myslím, v jiných týmech. A táhli to na hřišti nebo potom i v kabině, případně někde večer? Taky. Všechno, uměli jste to? Uměli, no. Oni uměli jak tady, tak tam. To co oni, to často jsou to spojité nádoby, že jo? No. Katka Elhotová ještě stále hraje. Je to vaše vrstevnice, že? V USK Praha. Jedna z mála Češek, která v USK Praha z mýho pohledu vlastně pořád hraje. On se říká, že USK trochu škodí českému národnímu týmu. Protože tím, jak je to dobrý tým, že jo, samozřejmě je plný zahraničních hráček, tak tam ty Češky moc nehrajou. I proto jste se nevrátila ze zahraničí do USK? Já jsem ani neměla nabídku jako do USK už. Já jsem se tam nějak s nima nerozešla v dobrém úplně. Takže já už jsem jako ani tu nabídku neměla a asi bych se tam ani nevrátila. No. Šla jste do Španělska. Jak odlišný život byl ve Španělsku a tady v Česku? A jak odlišný basket tam je? Tak odlišný život je to hodně, když jedete někam a nic tam vlastně neznáte. Uměla jste trochu španělsky aspoň? Ne, ale... Já jsem hrozně se těšila, že se naučím, aspoň něco, že budu chodit nějaký kurzy a potom stejně nic. Prostě anglicky se mluvilo, takže my jsme měli asi 7 cizinek v týmu, takže používala se angličtina hodně. Okolnosti vás nedonutily k tomu, abyste chodila na kurzy španělštiny? Ano, a já jsem jako odposlouchala, ono to úplně asi není těžká řeč, takže se to odposlouchá něco, jako jsem pochytila z toho. No, řeč jste se nemusela učit ve svém druhém zahraničním angažmá na Slovensku. Tam to byly Piešťanské Čajky, jo? Jednu dobu tam tuším byly 2 nebo 3 české hráčky, že jo? Vůbec se chodilo na Slovensko, Petra Kulichová tuším, že hrála někde v Košicích, že jo? Tam na Slovensku ženský basket má taky velkou úroveň. Šla jste tam pro peníze? Na Slovensko? No. Upřímně. Já jsem jako to takhle nebrala, nebo já nevím, já jsem prostě dostala nabídku, ukázali mi nějakou částku, jak jsme se domluvili a nevím, mě jako nikdy moc jako nešlo v tomhle věku, kdy mi bylo 22, 23, jako úplně o peníze. Já jsem měla třeba angažmá v Řecku, Olympiakos Piraeus. A to bylo ještě potom, co jsem odešla ze Slovenska, z Piešťan. Tak tam jsem měla jako nejlepší jako kontrakt, co jako jsem měla jako asi za celou svoji sportovní kariéru. Ale taky to není všechno, prostě pak tam přijdete, máte krásné peníze, ale pak nehrajete, jste tam, nevím, je vás tam třeba 16 v týmu a jsou tam holky starší třeba o 10 let, řecký národák celý,
pak ještě dostáváte jako trošku šikanu tam, tak už to jako nebylo nic pro mě, že jsem řekla... Šikanovali vás řekyně anebo trenéři? Ne, spoluhráčka, spoluhráčky, spoluhráčka jedna fakt teda, jo. No, jako to bylo takový, že nechtěla mě pustit před sebe za žádnou cenu, takže to bylo takový... Jaký používala triky? Tak na tréninku, když jsme se tam jednou malem poprali, tak to už bylo, jsem říkal, jo, tak to už asi. A kdybyste se poprali, vyhrála byste? Já nevím, já bych se s ní asi neprala, jako já... A jinak pozor, ale Olympiakos Spiros, to musí být jako nádherné angažmá, ne? Já teda mám několik sportovních snů a jedním z nich je navštívit 7. zápas v finále řecké ligy Panathinaikos Athény Olympiakos Spiros. To je bylo dobrý, ne? Jako basketbalový? Basketbalový. Já jsem byla na fotbalovém na derby. Tak stačí, ne? To bylo jako... No. To byl silný zážitek pro mě. Hmm. Tak a teď se dostáváme k tomu Chomutovu. Probrali jsme tu vaši kariéru. Uh-huh. Proč zrovna Chomutov? Ne, že bychom nebyli rádi. Proč zrovna Chomutov? Tak já nevím, já tady moc jako, nebo žádnou jinou nabídku se neměla, kromě toho, že jsem měla zůstat ve Slovance Mladá Boleslav. Ale Tomáš už mi volal teďka jakoby druhou sezónu, jestli teda opravdu sem nechci to jít zkusit a já jsem vůbec jako nevěděla. Když mi volal poprvý, tak jsem vůbec nevěděla Chomutov, co ty jsou v lize. Vůbec neříkejte, že jste nevěděla, kde to je. No to jsem věděl, to by jako, nás mrzelo. Právě jako. Jsem jako úplně nevěděla, kde je Chomutov, ale viděla jsem, že je to někde nějaký sever, nebo no. Říkám, co já budu dělat v Chomutově, jako já chci být v Praze, chci tady pracovat, co já budu dělat v Chomutově. No, takže jako já jsem jako byla mimo basket 2 roky, jsem vůbec se nevěnovala pozornost nějaký lize český nebo to. No, ale pak teda jsem nakonec mi přemluvila jedna spoluhráčka, co se mnou hrála ze Slovanku, tak jsme začali hrát. Já jsem řekla po 2 letech, ježiš, to já ještě asi zvládnu českou ligu, když jsem přišla po 2 letech na trénink, tak to ještě jako dám pár tréninků, asi to nějak zvládnu. Takže tak, a pak mě oslovil Tomáš znova, jestli nechci. Opravdu jsem, tak jako říkám, tak se můžem zkusit domluvit, co Slovanka mě asi pustí. Neměla jsem tam dlouhodobý kontrakt, takže. Co bylo nejdůležitější? Zjišťovala jste si, jaký je tady tým, které holky tady zůstanou, nezůstanou? Určitě jste znala Míšu Krejzou, určitě jste znala Moniku Satoranskou? Jo, jako já znám osobně akorát Terezu Vorlovou, spolu jsme hráli jednu sezónu ve Praha. Ale holky znám jako spíš jen takhle od vidění nebo jména, ale jako ne, že bych je znala jak mě osobně. Takže pro mě asi hlavní důvod, nebo řekla jsem, že jsem půjdu jen tehdy, když tady Tomáš zůstane, nebude tady se měnit trenér, jak komu to bylo příští minulou sezonu. Takže je to prostě navázané na osobu Tomáše Eisnera, na osobu je trenéra. Taky určitě. Přicházíte s osobními ambicemi, anebo máte ty ambice už teďko postavený vyloženě na týmu? Já jsem ty ambice měla vždycky postavený jenom na týmu, jako já jsem takovej, když mě doma za to, ty jsi tak blbá, proč to přihráváš, proč jsi, já říkám, no, já jsem prostě taková. Takže já jsem určitě přicházím jako do každého týmu, že týmu chci pomoct, ne, že si tady jdu naházet koše, který já teda moc neházím, ale jako něco tady se ukázat. Takže... Michal Ježdík by vám dal, protože se střílí. No, jako šiková basketbal, no, už já nejsem do toho tak zapálená, jako ne. Pan Ježdík asi. Tak... Ale Katko, sama jste to nakousla, nejste střelec, jste spíš královna asistencí. Mm-hmm. Změnila jste nějak tu hru teď? Ne. Tak snažím se určitě jako prosazovat se trošku víc, silově, dynamicky, jako jít víc do koše, ale jako furt mám v sobě nějakou tu, že se nechci, vidím některé holky, jak jdou do koše a za každou cenu prostě a potom si urvou koleno, nebo ve 20 letech, 25 kolet mají 2 kolena operovaný. Takže já jsem furt jako na sebe takhle z tohohle důvodu je opatrná, že? Co se týče střelby, když jste 2 roky nehrála, chodila jste si někam zastřílet? Ne. Nebo vyloženě jste byla mimo basketbal? A to by mě zajímalo, v jakém stavu jste našla svoji ruku? Já jsem ji jako popravdě nenašla nikdy, asi. Jo, já jsem jako boju s tím celý život, s tou střelbou, ale jako myslím, že nějak už věkem se to ustáluje a paradoxně, já když netrénuju, tak mi to tam víc padá než střelbu, myslím. Falešná forma, falešná forma. No. Fyzicky jste na tom jak? Máte za sebou úvod přípravy v Chomutově? Já myslím, že dobře, já jsem jako nikdy neměla problém s tím navázat nějak na kondici, že tím, že se snažím nějak udržovat i ty 2 roky, co jsem nehrála, takže jsem furt něco dělala.
Takže snažím se a budu držet krok s holkama, no snad. Ještě mi řekněte, jaká je vaše vzpomínka na olympiádu? Bylo vám 22, kariéra na začátku, nebo možná ještě vám nebylo 22, bylo 22. Vy jste tuším 22. leden 90, že? Ano, takže vám bylo 22 let, v krásném týmu, olympiáda, start kariéry. Pamatujete si z Londýna něco? Jo, já jsem jako tam jela s tím a mě to jako vůbec nedocházelo, i když to byl od malička můj sen, olympiáda a WNBA si zahrát. A potom jsem přijela na tu olympiádu a mě to jako furt nedocházelo. Možná i tím, že jsem prostě nebyla v roli toho jako toho tahouna, že tam byly prostě hráčky typu Hanka Horáková a tak dále. Takže jako já jsem si to užila, ale je to něco jiného, no, než jako když tam máte tu roli toho, když jste v základní pětce nebo prostě hrajete 20 minut, já jsem tam dostala pár minut, jo, šanci. Takže já jsem to brala, já nevím, no. Jako bylo to hezký. Tady máme plavkyni, kterou zaujali hamburgery v olympijské vesnici třeba. Jo, to bylo. Tam jsou byly největší řady právě Mekáčina. Jo, no. Hele, ještě mi řekněte, dalo se třeba od Hanky Machový, to byla svýho času jedna z nejlepších hráček Evropy, dalo se od ní něco naučit? Nebo na postu rozehrávačky je to tak, že Hanka je Hanka a vy jste prostě Katka, každá jste jiná? Tak já jako mladší vždycky jsem jako měla nějaký vzory a snažila jsem se učit. Machule, no. Byla, jo. Byla to Machule a jako já jsem vždycky sledovala jako jí, vždycky ty nejlepší, co byla, ještě Romana Hamzová před ní. Takže Hanku a prostě snažila jsem se od ní na každém tréninku jako aspoň naučit nějaký, pozorovala jsem její pohyby. Každá máme sice trochu jiný styl, ale určitě jsem si od ní vzala hodně věcí. Já jsem si taky od ní něco vzal, já jsem zjistil, že jeden ze signálů národního týmu jsou parohy. Hrajeme parohy, co jsou to parohy? Parohy jsou signál, tak to má skoro každý tým, no. Jak dlouho trvá basketbalistce, jako vám třeba, když přijdete do Chomutova, naučit se ty chomutovský signály? Já ještě nevím, kolik jich jako Tomáš bude mít jako v repertoáru, kolik toho bude chtít, ale já jsem jako zažila třeba v Piešťanech, to byl, myslím, měl třeba 50 signálů, takže pro mě si myslím, že to nebude úplně těžký. Tak to je ale práce na měsíc, ne? Minimálně. No jak pro koho, no, tak jako někomu to jde rychlejc, někomu ne. Ale pak když z toho signálu, do toho, kterého je zabudovaná celá pětka, když z toho jeden vypadne, tak ten signál je k ničemu, že jo? No, to je k ničemu, no. A proto hrajou basket samý chytrý lidi, že jo? No, není to úplně sport pro blbý, no, si myslím, basketbal. Tak možná proto jsem nikdy nehrál basketbal. To nevím, to nechci nic takového vykřikovat, ale... Jo, tak jako dá se to naučit, samozřejmě někomu to jde rychleji, někomu pomalej, takže... Takhle je vidět, že jste v přípravě, ještě jste si ani nesrkla piva, no, ale no. Máte vůbec ráda pivo? Já miluju pivo. Milujete pivo, jo? Milujete pivo. No, tak budeme muset zvolit někdy jiný termín našeho setkání, tak abyste si klidně to pivo mohla dát. Někdy po zápase. Abyste nebyla v přípravě. No. Katko, moc vám děkuju za váš čas, který jste si udělala pro naše povídání. Já taky děkuju. Bylo to velmi příjemný a jestli jste mi říkala, že nemáte novináře ráda, tak teď jste se velmi šikovně přetvařovala. Moc děkuju. Já taky děkuju. Přátelé, Kateřina Bartoňová, hvězda chomutovského basketbalu. Za týden půjdeme na pivo znovu. Tentokrát naším hostem bude jeden z nejslavnějších fotbalistů české fotbalové historie, Karel Poborský. Mějte se hezky, nashledanou.